ještě před začátkem videa bych vás chtěl fakt moc poprosit o odběr, protože tyhle videa mi dávají extrémně moc práce a snažím se dosáhnout hranice 10 odběratelů. Nebudu to zdržovat a užijte si video. Čau lidi, tady Pikokao a v dnešním videu se podíváme na nový update v Pet Simulatoru 99. A máme dva cíle. Za prvý se dostat do nového světa a za druhý získat huge. A já si myslím, že tohle nezvládnem, ale můžeme si to zkusit. A já už mám 4. rebirth, takže začínám od znova. A původně to bylo tak, že jsem to chtěl mít na videu, ale omlouvám se, 4. rebirth tam nebyl. Bohužel dneska nehraju s Colt Leopardem a s Kubou, takže jsem to jenom sám. Ještě jedna dobrá věc. Podívejte, co mám. Mám piňátu. A teď si pamatuju to první video z Pet Simka, tak tam jsem jednu otevřel, zůstala mi jedna, takže ty piňáty plus 200 000. A tady ten, hele, koukejte na něj, ten je hezký. Jo, tady máme další lokaci, 13. Teďka půjdeme do 14. za chvilku. Ale Combine Enchants. Já to udělám pro video, jinak bych to nedělal. Třeba já nevím, tady mám trash. Ale já možná můžu splnit quest tenhle. Dám si jich 5. A jo, ale koleknulo se mi to. No, tak já do chvilku si tady dělat enchanty, dokud nebudu mít 6 a za chvilku se uvidíme. Jakože já můžu dát jen... Takže já jsem úplně zbytečně utrácel peníze, protože já tam můžu dát jen jeden. A vracím zpátky s questem complete. A totiž vůbec nevím, jak to vypadá za tou raketou. Zatím jsem se na nic nepodíval, na žádný video, kde to je ukázaný. Prostě jdu úplně naslepo, takže mě to extrémně zajímá. Ale první rebirth. Jo, počkat, hele, to je mega dobrý, já jsem si toho nevšiml, ale ono je to rozdělený, vlastně tady máte boosty, vlajky, nějaký hračky, tady máte dárky, klíče a počkat, já mám 400 000. Já ještě tady máme Autopro a Autofarm. Vyučet Autofarm, to je dobrý, stojí to asi 100 robuxů nebo 200. A já bych to extrémně chtěl, má to Colt Leopard a prostě vy třeba tady byste si chtěli farmit nebo někde. A chtěli byste zároveň otevírat vajíčka, tak tady si je necháte prostě, podejdete si, jo, vžum uděláte. A budete si otevírat vajíčka a mezi tím si budete vydělávat peníze, takže nemusíte jako na vajíčka, všechny peníze vyplejtváte, znovu sem, na vajíčka, všechny peníze sem a prostě není to žádný kolotoč, můžete otevírat do nekonečna v podstatě. Rainbow rovná se 10x better, to není úplně pravda, spíš tam dáte 10 petů a dávám to o pár mega, nebo záleží jakýho máte peta. Jsem si udělal právě gold, a potom jsem si udělal tyhlety a já jsem zjistil, že když si udělám ten gold, tak mě nějaký zbyly a chtěl jsem si udělat na tyhle, ale zjistil jsem, že tyhle by měly větší cenu, než jako kdyby jsem předělal, takže jsem se nechal. Hej, počkat, to už jsme u 40. Já v tom prvním videu mi trvalo extrémně dlouho, než jsem se tam dostal. Celý video mi to zabral. Už tohle je ta nejzbytečnější věc, co jsem si koupil. Stále mi asi 10 000 a stojí jenom 2000. Ale jo, počkej, teďka to tam bylo, ale bylo tam prostě jakýkoliv vajíčko ve druhém světě. Takže až poletím raketou, nebo doufám, že poletím raketou na Mars. Areal 90, už jsme skoro tam. Nesnáším ty dárky, nesnáším je. Fuj dárky, nesnáším. Čo? Uďa. Jak se tam mám dostat? Jo, dobrý, takhle. Hele, už jsme u brány, nice. A je to tu. 99. lokace. Vytěžíme si tady poslední čestku. Jo, já jsem mimo, já jsem si říkal, že to nějak je pomalý. A to je to, co tam je tady celou dobu čekalo. Dárek, který lítá. Jo, a tady by the way je 4. rebirth, ale... Wow, to byla mega hustá ta animace. Takže jo, tady jsme na konci videa, doufám, že jste se ho užili a byl bych moc rád za nějaký odběr, like, protože tyhle videa mi trvají několik hodin prostě. Strávím nad nimi třeba 2 dny a tak bych byl za to fakt rád. Připravuji si speciál za 10 odběratelů, užijte si den a zatím čau. Music licensing reimagined.